tady tu, je profesionální. Akorát, že nikdo neví, ani ta paní v tom obchodě nevěděla, jak se na to hraje. No. Ale to jsou takové dírky, klasicky. A tady je něco takového. Prostě. A je to jenom díra. Nemám nejmenší tušení. To musím někde vygooglit. Didgeridoo taky není. Nevím. Ten. Hlavní bulvár. Neděle. Včera večer tady bylo docela živý. Před covidem tady prý bylo všude hromada klubů. Hrála hudba. Teď je tady hovno. No. Zase koupit pivo a nanuka. Nebo něco takového. No, hamburger za 2 pade. Takhle to tu smaží. Brána do džungle. Poslední větší město, má to asi 20 000 obyvatel. Rio Tena. Tam ta plínka tamhle po straně. Tak nějak to tu chátrá, je vidět, že už to má lepší časy za sebou, no. Málo turistů. Takže hostel Limón Cocha. Máme tady takové pěkné pokojíčky s výhledem. Televizí, vlastní koupelnou. Pěkná. Teplá voda. Je to $20 na noc. Teda nám si tady jenom s koupelnou, za 15 bez koupelny, nebo za 16. Tak jsme vzali bez koupelny. Ok, menší, no. Takže docela dobrá cena. No, mám takhle společně hajzly. S prchou. Takhle pěkně. Já se jdu posedět. Nebo si můžu deprnout tamhle dole. Jeden domeček přímo. Ale to pěkný. Má to nějaký Němec. Už asi 25 let tady. A hodně jsou tady ubytovaný běloši. No. Jsou tady nějak Němci, Angláni, Francouz. Skutečná kuchyňka. Jo, já myslím, že za $16 pro 2 na noc, že to je úplně zadarmo. No zadarmo ne, no, za $16 prostě. Kancelář v Teni. Bohužel je neděle a já musím pracovat. Život prostě není fér. No a budou prachy na cestování. Tabák. A tady je ty prasítka. My jsme tady na tržnici, hlavní tržnici v Teni. Co, abych sehnal nějakou kopu?
protože zítra se chystáme do Baňoz, to je zase asi ve 3000. A tam by se hodilo něco na žvíkání, no. I když by se to hodilo na žvíkání asi jakýkoliv nadmořský výšce. Vajusa. Ale to ty tady nikdo nevidí. Dneska chystáme do jednoho etnoshopu většího. Ty figurky. A tady mají. Tady jde od sebou. Z korálky. Jo, jo, z korálky. Hola. Quanto costa esta... No. Tigra. 100. 100? To je ono. Za 100 jo, skvěla. Kde to? Tigre. Tigre. Quanto costa tigre? Tigre. 100 está. Como? 100. 100? 100 dolarů. To je dost, ještě kouknu tam do toho druhého krámu, jak půjdeme. Hermosa artesanía. Hermosa. Jdeme, comida. Ahora, no puedo. Tengo hambre. Tak dos. Dos saquetas. Dos saquetas. Solo eso nomás tengo. Solo para mí, un para mí. Solo eso nomás tengo. Uno nomás es. Solo uno. Ah, sí. Si hay en la casa, okay. Sino que no traje. Okay. Para mañana. Ah, ok. Tak, paní, máme jeden pitlík. Gracias. Hlavně nádraží. Ten je. Tak ještě jednou. Tentokrát ne jako timelapse. No, to jo, pěkný prstínky. S tím Ježíšem bych chtěl. Hola. No, takže jsme koupili lístky do Baňoz Steny za 6 dolarů. Zítra ve 12 nám to jede. A teďkon jdeme do nějakého etnoshopu koupit od sebou ten šamanský brindák, který stojí 100 dolarů, ale přidává plus 1000 bodů do šamanismu. Místní školička. Vypadá spíš jako vězení. Což taky asi je, ne? A.
Jdeme se podívat do parku. Je to tady trošku oprýskaný. Ale to nevadí, protože mám pivo. Je to moc krásný. Prej se tady dost páchají zločiny. Unese to nějaký děcko, nebo co teď nedávno. A včera prej týpka dopadli. Nádhera, prostě nádherný park. Ta příroda. ¿Puedes dar a usted al monito? La cromo. Otro está arriba. Ahí. Sí, cuando le pelea mucho, ¿no? Otro. Sí, creo. Esto me lo. Za $2 vstup na osobu. Typ nám tady ukáže prej. Že týpek říkal, že tady asi před půl rokem nebo kdy kuchli nějaký Němce. Sendero de chocolate. Sendero. Vypadá velmi líně. No. Bojí se. Sí. Muy bien. Esto es naturalmente va hasta 2000 metros para adentro, ¿no? Sí, sí, está bien aquí. Jak se škrábe. Je to taková zoologická, spíš tady. Konec cesty. Erika je naštvaná, chtěla si dát v klidu pivo. Místo toho nás tady průvodce tahá po parku. Rio Pano. Yendo a la montaña, cuando vas a la montaña, te duele esto. ¿Sí? Y cuando te duele este tendones, cuando tú quieres coger eso y le pones aquí, ¿no? Cuando te coge, así, entonces le coge. La ortiga verde, hay otra ortiga morada. Morada. Sí, eso es mejor, ¿no? Kopřivy. Mám zase kopřivy, který ma šlehají indiány po zádech jako zkoušku dospělosti jejich matky. La figura de esqueleto de la boa. De la boa. De serpientes. Serpientes, de anaconda. De anaconda. Tena ve své celé své kráse.
Taky ošuntělý, krásně, no. Soutok Dvouřek. Rio Napo a Rio ta druhá. Přesně. Také se tu mají rádi lidi.